Což třeba k tomu bylo. Kde to je? Mám mě s tím netoč. Dívej, tam je plán. Ne, já nechci mi nikdy databázovat. Zatím jsem teď nepil, vole, ale chce se mi chcát to asi v tou zemi. Co? Žila ta kofola, vole. Co jsi říkal? Ty rozký maso. To je maso jak kurva. Vem no, kosej! Vem si toho, tam mě spadne, vole. Jedeš, ale je to dobrý, ale že jsi to je prostě něco jak... Ale to prostě ej! Objednáš, vole, nějaký ten... Jak si to jmenuješ? Já vím, ale... Vy jsi na ně na chalkaře. Larry, jak se jmenují ty syrový ryby? Sushi. Čí to je vůbec? Syrový ryby. Žereš prasy nebo... Hej, vy kokotníku! To bylo dobrý, jo. Já jsem to dělal kelímek. Ale byl prázdný. Kvůli zlodějů. Nemyšlí krás, tak asi vezmu to gumový. Už to pižle. Která piče ho vzala? Jo, jo, jo. No, jedu jim. Jdi do hajzlu. Dej, komu, asi dám to nejlepší. No dej si, dej si. Dám, nebo. Je to pižla. Já. Bacha, vypichneš si oko, vole. To urveš, vole. Mu málem vypichl ksíhdel, tak to je moc. Jako, tak... Ej, vy dva jste slavní. To je hustý. Ode dneska. Půj, je to tady piknik. Jak je to syrový? Ale to syrový. Tak se krutíte, jak je to žralý hovo.